Je to muž, kterého celá naše organizace dobře zná. A kterého by se ráda co nejrychleji zbavila. Inšpektorovi Klúzovi jde o život. Co si o mě myslíte? Vypadám snad jako nějaký transfer cesta nebo co? No, legendární policajt. Představ si, že mě chtěl někdo zabít. To je normální. Ha. Je vždy o krok vpřed. Už bude klid, miláčku. Velký inspektor Klúzov nás nebude nikdy obtěžovat. Pomsta růžového pantera. V pondělok o 21. na Markýza Klasik.